Jste na místa? Připravte se! Pozor! Takže další roztržená Bčková hadice těsně před rozdělovačem. Bohužel tento pokus bude také neplatný. Červený praporek. No, dnes se nám nedaří. Máme 50% nezdary. Takže krásná ves si bohužel dnes žádné body nepřipíše. Jdeme dál. Se startovním číslem 7 nám jde na základnu tým SDH Libuň. V loňském roce tento tým skončil na 4. místě v extralize s celkovým ziskem 63 bodů. Zvítězili na soutěži v Karolíně, tam dali 17:49 v té větrné loterii, která tam probíhala. Podařilo se jim to tam zvládnout. Nejrychlejší čas dali potom v Petrovicích, tam byli druhé za 16:70.